Ahoj, já vás vítám u dalšího rozhovoru. Tentokrát máme speciálního hosta, a to profesorku Zuzanu Peškovou. Vítám vás. Dobrý den. Zuzana Pešková je proděkanka pro pedagogickou činnost na ČVUT, takže bych s ní chtěla probrat, jak témata s ní spojená, ale taky spoustu otázek, které jsem si jako já, jako studentka kladla, když jsem studovala architekturu. Tak jako první otázka, co mi tak napadá, co je vlastně vaším cílem jako proděkanky? A jaký máte vy jako osobně cíle, jaký jsou vlastně cíle třeba fakulty? Tak já jsem proděkan na fakultě stavební. Původně to začínalo tím, že jsem zastupovala proděkana pro studijní program architektura a stavitelství, který je mi nejbližší. Vystudovala jsem ho, učím něm, měla jsem možnost ho nějakým způsobem ovlivnit, nově třeba do něj zapracovat některé impulzy, které přicházely i od studentů. Takže to byl vlastně takový jakoby počátek. Pak tím proděkanováním se moje pole působnosti rozšířilo i na ostatní studijní programy na fakultě, takže jsem se dozvěděla něco trošku víc ze stavebního inženýrství, z geodezie, kartografie. Nyní procházím na takovým procesem, říká se tomu akreditace, což je v zásadě jakoby povolování toho, že na fakultě stavební můžeme učit nové studijní programy, a je to vlastně proces docela náročný, ale taky zajímavý a plný výzev, protože člověk může stát u toho, když se rodí něco nového, setká se za řadou různých odborníků, sdílí různé názory a najednou vidí, že každý vlastně směr, každý obor má takový ten svůj úhel pohledu a má třeba jinak nastavené priority a že je potřeba vnímat i ty ostatní a trošičku se víc otevřít té multidisciplinaritě a pořád být trošičku jak houba, nasávat nové vlastnosti a nové vědomosti a být trošku empatický k potřebám někoho jiného. Takže to je vlastně jakoby by se dalo říct největší náplň mé práce. A druhou velkou skupinou jsou studenti, starosti studentů, takový ten běh toho akademického roku, to znamená přijímací řízení, standardní studium, výuka, zkoušky, a potom samozřejmě státní závěrečné zkoušky a promoce. Takže takhle. A když jste se ptala, to je vlastně jakoby ta možná první otázka, co to obnáší a jaké jakoby je to moje osobní směřování, tak já mám velkou radost, že se nám podařilo překlenout to období online výuky, že se podařilo všechno ustát trošičku na hlavu, jak se říká, postavit to, co jsme měli vžité, to, co se říkalo, že nikdy nejde udělat, jako učit ateliér na dálku, tak najednou muselo jít. A myslím si, že to je vlastně něco, co zase přineslo obrovské výzvy pedagogům i studentům do života. A že vlastně najednou jsme se začali dívat na výuku a vůbec komunikaci se studenty zase z jiného zorného úhlu pohledu, než jste třeba zažila vy. Takže to je jakoby takový ten motor pracovní. No a motor osobní, tak to jsou už možná trošku banálnější věci jako rodina. Když se povede nějaký hezký projekt, sednete si s klientem, když se mi podaří uvařit nedělní oběd. Žádné vysoké cíle tady nejsou. Já myslím, že štěstí spočívá v takových těch obyčejných věcech a že když je člověk zdravý a je doma v práci všechno v pořádku, tak není co víc si přát. A to se vám třeba už povedlo nějak ovlivnit na fakultě, protože vy už tam působíte poměrně dlouho, nebo už to není prostě třeba rok nebo dva, tak z čeho máte třeba největší radost? Největší radost mám asi z toho, jak se podařilo trošičku transformovat architekturu a stavitelství, že se začal klást větší důraz na ateliéry, je ateliéru větší množství. Mám radost z toho, že mám na starosti předměty, o kterých já říkám, že jsou nejkrásnější. Jednak je to grafická prezentace architektury, nevím, jestli už jste ho zažila, ale to bylo vlastně jakoby něco, co do té doby bylo nemyslitelné. Spojit kresbu, vlastně základy kresby, s počítačovou grafikou. Byly kolem toho velké diskuze, nebylo to úplně jednoduché tady ten předmět prosadit, měl poměrně velké porodní bolesti, ale dneska si myslím, že se ukázalo, že je jakoby opravdu důležitý a že si ho studenti chválí.
nejenom teda prostřednictvím ankety, ale já teda zejména ty svoje studenty vždycky prosím, aby mi napsali při odezdání práce takový krátký odstaveček, co jim ten předmět dal, vzal, jestli byl pro ně srozumitelný. A říkám, že určitě to nebude mít vliv na známku, takže žádný jakoby pozitivní hodnocení nezlepšuje, negativní nezhoršuje. A ty vazby jsou velmi milé. Myslím si, že to je opravdu něco, co se povedlo a to, co třeba na ostatních školách architektury ještě není úplně takhle propojené. Samozřejmě ty problematiky se učí, ale učí se odděleně. A zase na druhou stranu student, když se něco učí odděleně, tak to vnímá odděleně a propojí si to až někdy daleko hluboko v praxi, když to tak bude potřebovat. Takže to je taková moje radost. No a pak, když sedíme tady v takovém krásném příjemném interiéru, tak mám také radost z magisterského předmětu interiér, protože ten si myslím, že se podařilo posunout taky velmi pěkně. Máme teďka hezký tým kolegů na interiéry a snažíme se interiér představovat jako integrální součást návrhu stavby, ne jako oddělenou disciplínu. A také trošičku zase na studenty apelujeme, aby vzali po delší době tušky do ruky a snažili se víc něco naskicovat, což je docela prima. A taky ty zpětné vazby studentů vlastně na tenhle předmět jsou jakoby docela hezký. Myslím si, že si ho užívá a že je baví. Což mě taky baví, protože to je pak vzájemná zpětná vazba. To musím potvrdit, jak teda s tím předmětem grafická prezentace architektury. Já jsem bohužel ho nezažila, ale byla jsem úplně nadšená z toho, když vlastně se s tím přišlo. Mám vaše skripta, který jste vlastně vydali, tak jsem si to aspoň takhle nějak vlastně mohla zopakovat. A s tím interiérem to teda musím potvrdit. Já jsem byla teda na magisterském studiu na urbanismu, ale právě aspoň v tom letním semestru jsem si zapsala ten nepovinný interiér a to byl asi úplně nejlepší předmět celého studia. Strašně ráda na něho vzpomínám. Já jsem moc ráda, že architekti Jakub Zoula a Petra Lenz jsou takovým jakoby jádrem toho interiérového týmu na cvičení. Myslím si, že jednak jsou to naši absolventi taky, takže vědí vlastně, jak přistupovat a ten jejich jakoby impuls ke studentům se mi moc líbí a myslím si, že je dokážu posouvat dál. No a samozřejmě pan architekt Vladimír Gleich jako takový muž, který provází přednáškama, je velmi charismatický, tak je určitě velký zážitek a velký přínos pro studenty. Mm-hmm. Když bychom se trošku přesunuli třeba k těm ateliérům, o kterých jste právě mluvila, tak jaký pohled třeba je z vás, od vás jako vyučujícího vlastně těch ateliérů a vedoucího, tak potom z té vaší funkce, kde to musíte nějak skloubit třeba ty potřeby těch jednotlivých, jak vedoucích, tak potom vlastně těch, co vůbec sestavují asi nějakou tu strukturu nebo tak, tak jsou tam nějaké takové vaše osobní třeba neshody v tom, že se musíte občas naklonit k nějaké straně? Vždycky je všechno o diskuzi. A myslím si, že je strašně jakoby důležité, aby člověk, když je v nějaké vedoucí pozici, vedoucí funkci, nezapomínal na ty lidi, kteří jsou pod ním. A mluvil s nimi, vnímal jejich potřeby, protože to je taková ta první linie, ze které se vám vlastně jakoby ty impulzy sbírají. A člověk nahoře, když je takovém jakoby skleněném poklopu, tak si lecos může představovat, že by mohlo fungovat a ona ta praxe potom jde úplně jiná. Takže pro mě je to velmi cenné, jsem ráda, že se mi pořád ještě daří, i když teďka už o hodně méně, než bych chtěla, kontakt se studenty. On mě to taky tak jako nabíjí, je to takový akumulátor nejenom pro mě, ale i pro ostatní kolegy. Nedokážete si představit, jak jsme trpěli, když studenti nemohli být fyzicky na fakultě, přece jenom ta online výuka tolik jakoby nepřináší té vzájemné energie, té tvůrčí energie. Takže pro mě je to důležité. A ty zpětné vazby, samozřejmě, my třeba máme po ateliérech je diskuze, je taky anketa hodnocení výuky pro studenty. To jsou zase cenné podněty ze strany studentů, takže ono je potřeba se dívat na oba dva úhly pohledu. A hodně věcí je o diskuzi. Spousta lidí má různé úhly pohledu, různý třeba styl učení. A to si myslím, že je taky dobře, jo? Že student se potká s různým přístupem i s různou osobností toho pedagoga. Na někoho taky platí mírnější přístup, někdo zase naopak potřebuje trošičku jakoby přísnější naplánování a pokud ty zkušenosti nenabíde, tak je to špatně. Takže pro mě je ta komunikace s kolegy důležitá.
Doufám, že jim dokážu naslouchat, že nemám ještě tolik ty klapky na očích. Samozřejmě některé věci se dají udělat snadněji, některé jsou třeba obtížně prosaditelné, někdy taky něco trvá roky, protože ve škole prostě všechno jde s tím ročním cyklem. Takže když proběhne jeden předmět, tak než se nastaví nějaká změna, tak už je to další rok, než třeba se udělá jakoby větší zásah do toho studijního programu, tak to třeba trvá i 2-3 roky, než vlastně jakoby to ten impuls od těch studentů tak jakoby sklíčí a stane se z něj konečně ten přínos pro ty další, ale je důležitý ho mít a já jsem strašně vděčná za každého, kdo dokáže mluvit otevřeně a kdo dává zpětnou vazbu k tomu, co se děje a jak vlastně ta výuka je postavená, pak s ní můžeme trošičku zase hýbat dál. To jste mi právě úplně sebral otázku, jak vlastně dlouho trvá, než se na základě těch zpětných vazeb něco jako na té fakultě změní, nebo v tom předmětu změní, což, jak jste řekla, tak to je kolikrát i otázka několika let. Jo, jednoduché věci se dají udělat opravdu téměř hned. Někdy samozřejmě i třeba komplikace, pokud si student stěžuje na třeba přístup pedagoga, tak najít za něj adekvátní náhradu. Jo, někdy se dá vlastně jakoby v rámci předmětu vyměnit personální obsazení snadněji, někdy je to obtížnější, takže vždycky to záleží na těch okolnostech, ale myslím si, že i třeba větší problémy, ty nebyly třeba v architektuře a stavitelství, ale ve stavebním inženýrství byly takové mega bloky, možná, že jste slyšela od svých spolužáků, že vlastně jedna zkouška se skládala ze dvou zkoušek jakoby pod sebou, tak to nakonec se podařilo nějakým způsobem skorigovat a doufám, že teďka už budou studenti spokojenější. Spokojenější. Oni mi myslí zase něco jiného, co bude potřeba upravit, ale to je dobře, tak se to musí. Přesně tak. Ještě potom mě napadá, jak vlastně je náročný najít teda tu náhradu, protože to se taky tak naťukla, a jak často třeba k tomu dochází. My máme dané standardy z ministerstva školství, které nám přesně popisují, jaký vlastně typ člověka po odborné stránce a stránce vzdělání může učit jaké typy předmětů. Takže vlastně první jakoby ten impuls je splnění toho, jestli stačí odborný asistent, nebo jestli to musí být člověk, který má PhD, docent, profesor. A potom vlastně v takovéhle té skupině se hledají lidé, kteří mají profesně dostatek zkušeností odučit daný předmět. Ono to není jen tak, že vlastně každý může přijít z ulice, ale musíte mít i vlastně jakoby určitý zázemí, jak profesní, tak třeba z teorie nebo z publikační činnosti, aby se dalo učit. Standardem je, že kdokoliv učí na vysoké škole, tak musí být vysokoškolsky vzdělaný pedagog. To je vlastně jakoby výchozí předpoklad. To jsou ti jakoby kmenoví učitelé a pak vlastně podle té kvalifikační struktury jsou nasazené přednášky, jak je garantují docenti nebo profesoři, studijní programy a tak dál. Takže tohle je vlastně jakoby to, co je zhora. A potom jsou to takové ty lidské předpoklady, které se dají těžko tabulkově nastavit. A myslím si, že jsou to i možná generační přístupy ke studentům. Jsou pedagogové, kteří jsou velmi flexibilní, dokáží třeba pružně reagovat i na to, jak se mění ta duše studenta. Přece jenom dneska už studenti mají trošku jiné vnímání světa, jiné technologie, jsou jinak zatížení informačními toky, než to bylo třeba, když já jsem studovala. Přesunu se tedy asi k těm studentům, protože občas se stane, že se prostě ateliér nepovede. Tak mě by vlastně zajímalo z vašeho pohledu, kde jsou ty problémy hlavní, než teda nebudem asi brát to, že se na to někdo vložně vykašle. Ale když jako někdo fakt tu architekturu chce dělat, ale nějakého důvodu to nejde, tak kvůli čemu to je a třeba jak tomu předejít? První, co je, tak jsou schopnosti studenta. To znamená nejenom to, že chodí do hodin a dře, to je samozřejmě ten výchozí základ, bez toho to nejde, ale i to, že má trošičku, jakoby, jak se říká, z hůry dáno. To znamená, že dokáže prostor vnímat, je kreativní, má vlastně jakoby v sobě určitý potenciál, který by měl pedagog rozvíjet. Takže to je vlastně jakoby ten první předpoklad, který my zase až tolik neovlivníme, ale nakonec třeba bakalářský studijní program architektura a stavitelství je
postavený tak, že student se může 4 roky hledat a pak dojde k názoru, že třeba není ten kreativní architekt, ale že ho baví víc technické věci, tak může jít potom studovat techničtější obory. Nebo i v té architektuře se může profilovat. Vy jste zmiňovala, že jste studovala urbanismus, to je jeden směr a teďka máme nový a to je ochrana a obnova památek. Takže i vlastně tam jakoby to políčko toho většího zájmu se dá tak jakoby vytyčit. No a samozřejmě druhá věc je také taková ta mezilidská. Ateliér je vždycky kreativní úloha a záleží na tom, jak si ten student a vedoucí ateliéru pedagogové, jak se lidově říká, sednou. Jo, ta lidská rovina je velmi důležitá a myslím si, že i v práci architekta neustále se prolínající, protože v praxi budete mít klienty, se kterými si budete rozumět a pak ty, který teda možná ty výstupy radši ani do portfolia nezařadíte. A tak je to i v těch ateliérech. Je to dobrá, jakoby řekla škola, i proto, když se setkáte s různými šéfy, s různými zadáními a konec konců i to zadání vám nemusí sedět jako takový. Ne každý je předurčen k tomu, aby dělal třeba obrovské sportovní stavby. Někdo je třeba víc jakoby v té komfortní zóně toho navrhování pro takové ty menší úlohy, které možná nejsou tolik publikované v architektonických časopisech, nepřináší miliardy, ale zase jemu daleko víc sedí i třeba ty komornější stavby, řekněme, drobnější. To je potřeba. Všechno určitě. Mě by vlastně s tím zajímalo, jestli se jako budoucí architekt má něco dělat z toho, když se mu třeba 2-3 ateliéru nepovedu. Jestli to vlastně znamená, že jako nebude dobrý architekt, nebo jestli tam pořád ta šance je. Já si myslím, že skvělý je prostřídat různé pedagogy. Jo, to, že se nepovede jeden ateliér, ještě neznamená, že ten člověk musí být marný. Zažili jsme s panem docentem Košatkou jednoho studenta, který na začátku jsme zadávali mateřskou školku a říkali jsme si, ježišmarja, z toho nic nebude, to bude konec. A najednou se nám během semestru zlomil, to teďka jako neříkám, že to bylo naším působením, ten student musí v sobě prostě udělat pokrok sám. My ho můžeme jenom možná nějakým způsobem směřovat, ale tu hlavní práci, tu musí vykonat sám na sobě. To volt nikdo jiný neodpracuje. A najednou prostě začal pracovat, začal uvažovat jiným způsobem, prostě vymanil se z takové té slepé uličky a dneska je to náš milý kolega a úspěšný architekt. Takže to, že jedna cesta nevede k úspěchu, neznamená, že třeba jiná nebo přehodnocení takového toho svého přístupu ke škole, přístupu k přemýšlení o architektuře, to vždycky je možný. Já doufám, že to tak je, protože hlavně, aby jsme dali motivaci i jako posluchačům, protože já jsem se třeba hledala, řekla bych tak určitě 3 ateliéry, moc mi to nějak jako, nevím, nějak mi to nešlo, nebo nebyla jsem spokojená jako tolik se svým výsledkem. A ještě k tomu by mě zajímalo, jak moc je potom v té konečné známce vlastně nějakým způsobem projevená ten názor toho přímo vedoucího nebo jeho osobní vkus. Jestli vlastně třeba i vy jako z té vedoucí pozice nějaké mluvíte o tom s těmi vedoucími ateliéru, že by měli možná třeba fakt jako se dívat spíš na tu kvalitu a ne úplně tak tam mísit jejich osobní preference, co se týká třeba barev, jo, nebo něčeho podobného. Tohle je vždycky taková citlivější část hodnocení. Ono těžko se na architekturu cokoliv standardizuje. Někdy i u studentů slýcháváme, to se mi líbí, to se mi nelíbí a je to silně jakoby individualistický přístup. My jsme se v hodnocení snažili nastavit alespoň nějaká jakoby základní kritéria. Jedno je kritérium návrhu, pak je kritérium práce v ateliéru a potom je vlastně kritérium výstupu, to znamená toho, jak vlastně ta prezentace je vypovídající, jak vlastně aniž by to dotyčný musel vysvětlovat osloví toho, kdo vlastně práci vidí poprvé. Takže to je vždycky takové jakoby sporné. Už před lety, já jsem na katedře začínala, se ustálilo, že chodí vlastně skupina pedagogů, kteří ateliéry učí. Když jsme byli malá katedra, bylo nás 20, tak chodili úplně všichni, dokonce i ti, kteří učili dějiny architektury. A procházeli jsme si jednotlivé ateliéry a hlídala se vlastně jakoby ta laťka, ten standard klasifikace. Pan docent Dvořák, tenkrát ještě vedoucí katedry, zavedl takový jakoby úzus, že C je velmi kvalitní projekt. Ono C to vypadá jako,
jakože je to třetí písmenko v pořadí, ale v překladu je to dvojka. Mm-hmm. Za mých studií, kdo měl dvojku, tak byl úplně nadšený a šťastný. Takže dvojka je prostě skvělá známka, dobrý projekt, něco, co by se klidně mohlo publikovat a za co se student nemusí stydět. Mm-hmm. A pak jsou tam ty drobné niance, které buď to ten projekt posouvají výš nebo níž, to znamená blíž k tomu Bčku, to znamená jedna mínus, nebo Ačku, to je čisté jedničce, nebo potom k těm mínusům Dčku, nebo až trojce Ečku, či k tomu, že nevyhověl Fku. Mm-hmm. Ale zase o tom Fku už by student měl vědět v průběhu studia nebo v průběhu vlastně semestru, už by tam měly být jasné signály od vedoucího, že prostě něco takhle asi nebude fungovat moc dobře. Takže samozřejmě ta určitá niance mezi těma drobnýma valérama těch jednotlivých mínusů, tam ten osobní pohled architekta může být, ale zase na druhou stranu ta katedra, která prochází, tak pokud je někdo milovník růžové barvy a je tam jeden projekt, který není růžový, tak by měli se ho zastat a říct, že i třeba fialová je pěkná barva. Teď to samozřejmě bagatelizuju, takhle se to nedá dělat. Jasně, to bylo jenom takové. Jo, já myslím, že je to takový jakoby uchopitelný. Ale... Ještě bych chtěla trošku zabrousit právě k tomu výběru toho vyučujícího, který vlastně hodně ovlivňuje to, jak student potom vlastně se bude jak cítit v tom ateliéru, tak i třeba jak bude přemýšlet nad tou tvorbou. Mě by zajímalo, jestli se nějak plánuje třeba změnit ten styl teďkom výběru vedoucího, nebo minimálně třeba pro bakalářskou práci potom, protože teďkom na bakaláři to ještě nějak vlastně jde trošku ovlivnit, ale na magisterském studiu třeba u nás na urbanismu to bylo úplně takovým jako až divokým způsobem ten výběr, kdy jsme museli běžet a rychle se zapsat na seznam na papíře. A každopádně spíš mi jde o to, jestli se třeba i směřuje k tomu, aby ti vedoucí těch ateliérů zveřejňovali dopředu ty témata a zároveň třeba zveřejnili i právě jejich web nebo prostě nějakou ukázku, aby si student mohl udělat obrázek o tom, kdo ho vlastně bude vést? Ten tlak tady na to určitě je. V bakalářském studiu je samozřejmě poměrně víc studentů než v magisterském, tím si nemyslím, že bychom je vyhazovali nebo jim bránili v dalším studiu, ale potom už to směřování třeba některých víc k tomu technickému směru. Někdo jde studovat dokonce i do zahraničí, někdo zvolí jinou fakultu v rámci České republiky, takže tam vlastně jakoby už do těch magistrů nám pokračuje o trošičku méně než v bakalářích. Takže v bakalářích vlastně jsou studenti přidělení do ateliéru, ale víme velmi dobře, že dokáží migrovat mezi ateliéry, když se uvolní místečko, že funguje server Archa, na kterých mají spolehlivé informace o tom, kdo jak se studenty pracuje, kdo komu jak sedí. Takže určitě vlastně v tomhle tom si myslím, že studenti jsou dobře vybavení, aby věděli, kam ke komu teda se dostávají v rámci ateliéru. Co se týče zadání, tak snažíme se o to, aby byly dopředu na webu. Zatím se nám to příliš nedaří, protože já s oblibou říkám, že studenti si stěžují na pedagogy, že jsou nespolehliví a že ne každý má odpovědný přístup, ale když potom pracujete s pedagogy, tak zjistíte, že je to úplně stejná skupina lidí a že i mezi nimi se objevují ti, kteří jsou perfektní na spolupráci, zodpovědní, všechno dodají včas a pak ty, který musíte urgovat několikrát. Hold, už jim to F-ko nemůžete dát. To už potom je na nějaké domluvě s vedoucím katedry a takovéhle jakoby další motivace, které máme v pracovně právním řádu, ale určitě snaha je, aby alespoň teda pro občanskou vybavenost byla známá témata dopředu, tam si myslím, že jsou důležitá. U těch malých ateliérů, to, ty, které jsou základní, tak to jsou drobné stavby a tam si myslím, že jakoby ten výběr ani není až tolik potřeba. A u bytového domu víc rozhoduje lokalita, takže tam jakoby to téma je taky zadané víceméně jednotně. Takže za mě jakoby ten, aspoň z mé strany, a ještě raz jsme se o tom shodou okolností bavili na katedře, že občanské stavby by měly mít dopředu známé téma, které budete u koho zpracovávat. No a katedra architektury má zpracované webové stránky, kde vlastně jsou i odkazy na práci
toho, co kdo dělá. Trošičku jsou sporné potom odkazy třeba na soukromé weby, protože to byla poměrně velká diskuze, jestli vlastně z oficiálních stránek, které jsou z instituce, státní instituce, tak jestli mají výst jakoby odkazy na soukromé projekční kanceláře a tak dále. Ale nicméně ta ukázka aspoň z tvorby by se měla objevovat a v těch medailoncích teda na stránkách k129.cz je. A co se týče urbanistů, tak ti chystají nový web, takže doufám, že i tam budou mít třeba tendenci se víc prezentovat, prosadit. Konec konců teďka mají velkou posilu v mladých nástupcích, velkou sílu v doktorandech, takže věřím, že ti, protože jsou absolventi, tak do toho profilují to, co třeba jim chybělo samotným. No a u bakalářky, to už jste zmínila, tam vlastně ten výběr vedoucího je možný. Na katedře architektury jsou takové formuláře, kde si dáváte preference. Potěší vás určitě, že nově lze zpracovávat bakalářskou práci i na katedře urbanismu. To je teďka novinka, poprvý bude příští semestr, tak jsem zvědavá. Asi 5 studentů projevilo zájem. No a u té diplomové práce, tak tam vlastně je také jakoby forma toho formuláře, aspoň na katedře architektury a na katedře urbanismu, tam holt na ně budeme muset nějak zatlačit. Asi trochu, protože jsem si připadala vždycky jak na základní škole. Jako tam naštěstí teda z mojeho pohledu musím říct, tak, že všichni ti vedoucí podle mě byli jako skvělí, dávali skvělou zpětnou vazbu, i ta jako práce byla jako velmi dobrá, takže spíš prostě jenom šlo o už nějaký niance, kdy prostě někdo sympatizoval třeba víc někým jiným a tak. Určitě, tak to děkuji za zpětnou vazbu, protože já jsem vždycky žila tak jakoby v domnění, že na katedře urbanismu je to takové rodinnější, konec konců těch studentů je tam pár, tak jsem si říkala, že už třeba máte domluveno dopředu a to, že běháte za papírem, mi připomnělo, když my jsme nocovali, abychom se mohli zapsat schovaní někde po škole a nebo brzo ráno stávali a s uklízečkama šli 5 ráno a my jsme se zapsali k pedagogovi na papíře, který je, no tak trošku retrosystém, ale Jo. Tak musím potvrdit, rodina, atmosféra nebo i ten přístup je úplně skvělý. Ten musím říct, že jsem jako velmi ocenila a myslím si, že i mě osobně jako vyhovoval hodně. Ale ten zápis těch vedoucích byl prostě na mě až moc divoký. No, tak nevím, jestli s tím plánuji něco dělat. Mně přijde, že se tím trošku baví vždycky, tak možná na tom nechci ani nic měnit. Jo, je pravda, že takhle to bývalo za starých dobrých časů. Ještě by mě zajímalo, jak třeba konkrétně naše katedra architektury spolupracuje s dalšími katedrami, jak na fakultě stavební, tak jestli třeba jako obor architektury nějak plánuje nebo už dříve spolupracoval přímo s fakultou architektury, kde spousta lidí se ptá, proč jsou dvě architektury. Tak jestli tam vůbec nějaká taková provázanost je třeba v plánu, nebo už byla a nějak se neosvědčila? Já začnu možná tou jednodušší částí, ta spolupráce napříč fakultou do jisté míry funguje a do jisté míry nefunguje. Ona totiž každá katedra je takový jakoby mikroorganismus sám pro sebe a hodně záleží na osobních vazbách mezi lidmi, jestli si sednou nebo nesednou. Naučila jsem se, že někomu nařídit, že s někým musí spolupracovat, opravdu nefunguje. Jsou ateliéry konstrukční, kde jsou docela, jakoby, řekla, funkční týmy mezioborové a vlastně ta spolupráce a posouvání studenta v rámci projektu fungují moc hezky. A pak jsme měli určité jakoby, tendence pro nějakou spolupráci další v rámci výuky a jakmile byla nařízená, tak to moc nefungovalo. Teďka zase naopak třeba do nauky o budovách budou vstupovat kolegové z konstrukcí pozemních staveb, protože čím dál tím víc nutno klást důraz na energetickou efektivitu staveb a takové to udržitelné navrhování. Takže zrovna včera se domluvil Luboš Knitl s kolegou Honzou Růžičkou, že mu podstoupí část přednášek tak, aby se studenti i v rámci nauky dozvěděli takové ty základní principy pro efektivní navrhování z hlediska energií. Což si myslím, že je prima. A byla to dohoda jejich, jo? Bylo to prostě něco, co vzniklo spontánně a to, když vznikne, tak je to vždycky o to cennější.
A teďka ta složitější věc, spolupráce s fakultou architektury. Proč vlastně jsou dvě architektury na ČVUT, tak to je historicky dané. Dřív bývávala vždycky pozemní stavby a architektura společně. Byla takzvaná FAPS, Fakulta pozemních staveb a architektury. Ta v roce 1976 byla rozdělená, architektura byla separovaná, to bylo opravdu rozhodnutí, dalo by se říct zase politické, ani ne tak jakoby touhou pedagogů. A tím vlastně vznikla samostatná fakulta architektury a fakulta stavební. No a v 90. letech se zase začalo uvažovat o tom, že to úplné odtržení architektury od stavařiny není správně, že ta provazba by měla být užší a že by měl vlastně na českém trhu být i takový ten trošku techničtější architekt, nejenom ten, který jakoby bude směřovat k té umělečtější složce nebo k urbanismu, k designu. A tak vznikla zase zpátky architektura na fakultě stavební, nejdřív jako modul, potom to byl studijní program pozemní stavby architektura jako inženýrské studium a z toho vznikly architektura a stavitelství současné. A ta spolupráce je taková zase trošku, jak bych řekla, na osobních vazbách. Já sama mám pár lidí z fakulty architektury, které doufám, že můžu považovat i za své přátelé a velmi rádi se chodíme dívat na své ateliéry, někdy sdílíme zadání, určitě spolu komunikujeme třeba na bázi toho, jak vedeme studenty, děláme si navzájem posudky. Takže jako, že by byla nějaká jakoby oficiální animozita těchto dvou institucí, tak to samozřejmě není. Pak je samozřejmě jakoby skupina lidí, kteří třeba si v sobě nesou to, co se dělo v 90. letech, takové to zase přeskupení architektury. Dokonce i zastávají názor, že architektura by třeba na fakultě stavební neměla být, že by měla být jenom ta jedna na fakultě architektury. Ale myslím si, že už zase pomaličku je to takový ten generační přerod a že ti mladší, kteří jsou zvyklí na to, že prostě ten stav věcí je, že se učí na dvou místech, učí se trošičku jinak, jsou to dvě různé školy, takže docela funguje a myslím si, že jakoby nějaká větší spolupráce určitě by byla i možná a konec konců i teďka se ujedne, tak jakoby jedná, ne teda přímo v architektuře, ale spíš ve sdílení třeba krajinářských předmětů a takovýchhle věcí. Jo, to je určitě zajímavé, protože na tom nějak ta otázka moje vlastně stála, vlastně si nějaký ty předměty se takhle můžou podělit, nebo minimálně třeba přednášky si myslím, že mohly být jako směřované pro obě. Určitě, pro tak předměty na ČVUT jsou obecně otevřené všem, pokud teda to kapacity dovolují, takže v KOSu vlastně by se mělo našim studentům nabízet i řada předmětů z jiných fakult. Máme teďka velmi zajímavý projekt, to je projekt Euroteku, výuky v angličtině, která je částečně prezenčně, částečně online a do ní se můžou hlásit jakýkoliv student z jakékoliv fakulty ČVUTu a může studovat na jiné fakultě. Takže třeba k nám se teďka hlásili studenti z fakulty architektury, panu Henrichovi z urbanismu, právě na takovou tu krajinou zeleň, koncepci krajiny, landscape. A myslím si, že je to docela prima, že tak to má být. Jako, proč to jsem ani neslyšela, taky to zní, bylo, jako, to zní fakt zajímavě. Ostatně oni i teďkom na fakultě architektury otevřeli nějaký nový obor, myslím jenom magisterský, který spojuje vlastně hodně urbanismus, krajinu a tu samotnou architekturu, to mi přišlo taky jako... To je ta jejich krajinářská architektura a to je opravdu specifická záležitost a učí i ve spolupráci se Zemědělskou univerzitou. Tak to je skvělý, že se takhle propojí i vlastně univerzity, nejenom fakulty. A co se univerzit týče, tak to je standardní spolupráce. Fakulty stavební mezi sebou spolupracují naprosto běžně, takže my máme velmi dobré vazby na katedru architektury Ostravské univerzity. Do Brna máme příjemné interakce, jezdíme si navzájem na státnice, sledujeme, jak se co učí, taky od sebe občas něco kopírujeme, co se osvědčilo. No a samozřejmě spolupráce s Bratislavou je dlouhodobá, stabilní. Od ateliéru a výuky bych se ráda přesunula k praxi studentů. Jak té
vlastně neoficiální, kdy student chodí prostě někam do práce, ale i k té, co je vlastně součástí toho studia. To bych asi začala právě ještě s tím studiem. U nás na fakultě máme povinnou praxi 3 týdny. Mě by zajímalo, z jakého důvodu je to tak málo, jestli třeba škola počítá s tím, že student chodí prostě během studia jako normálně ještě někam brigádně třeba do práce, anebo je zatím něco víc? To je možná taky otázka nebo spíš jakoby problematika toho, jak je daný studijní program akreditovaný. Protože teďka ministerstvo školství umožňuje akreditaci buď to jako akademicky zaměřeného studijního programu nebo profesně zaměřeného. Ten profesní má víc praxe, no by se říct 1 semestr, 13 týdnů, a ten akademický vlastně praxi mít nemusí vůbec. My jsme v takové té skupině těch akademických studijních programů, aby potom mohlo navazovat ještě doktorské studium, takže čistě teoreticky my ani praxi mít nemusíme, ale vždycky ta stavařina, architektura s tou praxí souvisí, takže úplně jí nedopřát ani těm, kteří by měli teda jakoby studovat těch akademických programech, nám nepřišlo rozumné. Proto jsou to 3 týdny, alespoň teda 3 týdny, s tím, že dneska už víme, že téměř všichni studenti od třeťáku pracují. Ono, konec konců, jak projdou tady tou 3 týdenní praxí, tak ti, kteří doteďka neměli někde nějakou vazbu na nějakou společnost, firmu, tak si ji budují a potom už vlastně při tom magisterském studiu pracují úplně všichni. Je těžké říkat, jestli je to dobře, špatně. Myslím si, že každý student se musí najít takovou tu svoji míru zodpovědnosti, kolik toho věnovat škole, kolik může věnovat té praxi. Já teda nejsem moc ráda, když slyším výmluvu, že kvůli praxi nemůžu přijít do ateliéru, protože ty ateliéry studentovi zajišťují lepší budoucnost. Ono konec konců, určitě víte sama, student na brigádě je pro každý jakoby každého zaměstnavatele nesmírně výhodnou záležitostí, protože je levný a nemusí mu dávat žádné sociální jistoty. Když to právě to vystudování té vysoké školy už zajišťuje ty vyšší platy, sociální jistoty, trošku jiné tabulkové zatřídění, minimálně vysokoškolské vzdělání a už je to trošičku jináčí status. Takže já tu školu beru jako obrovskou investici do sebe, do své budoucnosti a myslím si, že ti, kteří prioritizují tu práci, vlastně tu brigádu, oproti tadyhle tomu všemu těm jistotám, které jim to vzdělání vlastně dává. Takže maličko možná trošičku by měli přehodnotit své priority. Mm-hmm. Takže vy jste spíš pro to, aby se student jakoby maximálně věnoval té škole? Upřednostnil časově školu před prácí. Pracovat je dobré, taky jsem pracovala, ale myslím si, že je vždycky dobré i tomu dotyčnému zaměstnavateli říct, teď se třeba odezdávají ateliéry. Teď nemůžu prostě dělat něco, co bude nárazovýho, nemůžu se tomu věnovat. Myslím si, že je to dobré se to naučit jakoby říkat do budoucna, protože to jsou vlastně ty mantinely toho, nakolik jakoby člověk se v té pracovní pozici nechá ovlivňovat tím řízením ostatních a nakolik vlastně si sám sobě může tak jakoby tu pracovní pozici ulehčit a říct si, co je pro ně ještě přijatelné a co ne. Mm-hmm. A je třeba nějak škola nápomocná právě tomu, aby když teda na magisterském studiu už většina studentů pracuje nějak, tak se to ví, asi se s tím trošku jako počítá, tak že by třeba rozvrh byl malinko víc uspořádán vlastně k tomu, aby ta práce byla možná? Tak rozvrh je taková složitější záležitost, velmi komplexní, protože nám na fakultě běží každý semestr přes 3000 předmětů. A do nich vstupují samozřejmě množství nejrůznějších požadavků. Požadavky na prostory, požadavky na vyučující a do toho ještě třeba nějaké přání studenta, aby měl 1 nebo 2 dny v tom rozvrhu volný. Takže vlastně se musí postupovat podle takových jakoby priorit, které jsou dané a ty pracovní priority pro toho studenta v programu, který by měl být prezenční a vlastně ten student by měl veškerou svou duši a to napětí a energii vložit do toho studia, tak se nedá vlastně suplovat tou prací.
Něco jiného je potom u profesně orientovaného programu, to je teďka jediné vlastně stavitelství, a tam samozřejmě se ta praxe zohledňuje i v rámci toho studia. Takže v tuhle chvíli, já vím, že je to super, když se podaří nastavit dobře rozvrh, že třeba jeden nebo dva dny můžete chodit do práce, určitě je to prima, ale nedá se to dávat jako vlastně priorita pro sestavování rozvrhu nebo pro přednostňování. A jak se díváte potom vlastně na tu reálnou praxi? Já mám totiž zkušenost s tím, že kdyby jako člověk při studiu nepracoval vůbec a pak vlastně by hledal práci, tak bude mít spíš vlastně nevýhodu, protože jako ta škola je prostě jenom teoretická, že jo, a spoustu věcí se potom i líp možná učí, když už ten student má prostě to propojení na tu stavbu a prostě chodí tam, má tu zkušenost prostě s tím, jak fungují ty jednotlivé procesy. Určitě, to je nesporná výhoda. Je to i výhoda v tom, že vidí trošičku jiný třeba úhel pohledu, vidí, jak se věci vlastně aplikují, jo, na co se v praxi lidi soustředí, najednou se dozví i třeba jiný způsob, jiný postup, než se učil ve škole. A zase na druhou stranu, potom jsou to až takové až usměvné situace pro nás, pro pedagogy, kdy student se ohání argumentací, ale my to v ateliéru děláme takhle. Jo, je potom potřeba takový jakoby možná hledání se a přijmutí toho, že něco se třeba učí ve škole a že je to jedna cesta a v tom ateliéru se využívá druhá cesta, až třeba přijde do dalšího ateliéru nebo se založí vlastní praxi, takže třeba některé věci bude dělat úplně jinak. A to se týká technických předmětů, třeba právě konstrukční cvičení, nebo když se jedná konkrétně třeba o nauku, potom o střechách prostě, nebo o nějakých těch konstrukcích, kde by právě asi bylo třeba super to vidět naživo na té stavbě, nebo si to třeba i vyzkoušet, tak přemýšlí se tady o tom, že by se ti studenti vzali na nějaký workshop, kde by si fakt zkusili třeba dělat podlahu nebo něco podobného? Máme, workshopy máme. Bohužel zase narážíme na to, že o ně není až takový zájem ze strany studentů. Mm-hmm. Teďka běžela krásná sada workshopu od kolegyně Kláry Kroftové na historické stavby. Jezdili dokonce i do PLAS, zkoušeli si dělat štuky, v zásadě i takový jakoby věci, krenovaci historických objektů. No a výsledek byl ten, že kolegyně téměř a studenty přemlouvali, aby vůbec na takovouhle akci šli. Čili dějí se i exkurze, jednak jsou exkurze během výuky, to je dobré, protože na to mají všichni čas, studenti se jich účastní, a potom jsou i exkurze vlastně mimovýukové, ať už pořádané pedagogy, anebo i studenty samostatně, studentským klubem Štukem, ale i tam občas jakoby naráží na to, že vlastně se ta exkurze nenaplní. Že třeba pokud mají autobus, tak ten autobus není až tak jakoby plný. Často, když potom se studentem bavím a říkám, jakože něco takového probíhá a proč tam nebyli, tak říknou, my jsme o tom nevěděli. Takže to je zase druhé takové úskalí, protože já už si myslím, že naši studenti jsou úplně přesyceni informacemi všeho druhu na web, teďka už portál fakulty, v zásadě nechodí, protože je to pro ně strašně jakoby složité se orientovat v něm. Už nabíhá taková, jak se říká, one click generation, prostě když to nevidí na první dobrou, tak se tím přestanu zabývat a vůbec nic dál nehledám tu informaci, nebo třeba nepíšu e-mail na studijní nebo peškový, ona snad odpoví. A potom, co se týče třeba sociálních sítí, tak sleduju, že Facebook už taky není až takovou jakoby doménou pro sdělování informací. Studenti nám teďka reagují, co říkají z PR-u na Instagram. Tam je to rychlé, jasné, no ale zase všechny oficiální věci se nedají dávat přes Instagram. Takže ono je to takový jakoby trošičku těžký. A zase na druhou stranu si říkám, že když ten student o to zájem má, takže si to prostě nejde. Že nakonec prostě to v sobě překoná, třeba ty dva nebo tři kliky udělá. Takže to vlastně stojí spíš na tom, že třeba i ta motivace by byla, ale jelikož se nenaplní ani to, co je, tak nebo ne vždycky. To je škoda. No. Kdo byl úspěšný v exkurzí za poslední dobu, tak byl pan architekt Brotánek s pasivními domy. To se hodně hezky povedlo. To bylo úplně skvělé. Já jsem byla na té jedné jeho exkurzi
A já jdu teď úplně jsem z toho nadšená a vždycky říkám ještě nějakým třeba studentům, co ještě studují, kdyby náhodou se nenaplnila kapacita, ať mi dají vědět, že bych se strašně ráda zúčastnila, protože tam bylo úplně jako krásně vidět to jeho nadšení pro ten obor, pro tu práci. A to úplně jako motivuje toho člověka, aby se o to zajímal víc a jel třeba na další exkurzi. Takže to musím říct, že kdyby takových exkurzí fakt s takovým nadšením a vášní bylo víc, tak jako by to určitě taky trošku prospělo, i když chápu, že tohle je věc, kterou jako vy nemůžete vidět na první pohled, že, když se něco takového plánuje. Já si myslím, že stoprocentně, že jedna exkurze dá studentovi víc než třeba 10 přednášek. Určitě je to znát třeba na interiéru. Něco jiného je, když promítáte třeba dřevo, typy dřeva, a něco jiného je, když si studenti vezmou vzorky a můžou si je prohlédnout a dozví se vlastně, jakým způsobem třeba který typ materiálu opracovávat. Cítí tu teplotu, že jo, z něho to prostě. Teď bych řekla, že hodně studentů vnímá materiály spíš přes textury toho, jak nastavují renderovací programy. A to je hrozná škoda, protože vlastně jedna věc je jakoby ten vizuál toho materiálu a druhá věc je to, jak působí na toho člověka jinými smysly. Nebo i potom, jak je vlastně nějakým způsobem odolný v praxi a vhodný pro tu jakou záležitost. To určitě souhlasím. Ještě mám takové dvě otázky, které vlastně nespadají ani do žádné kategorie. Jedna věc je, že jsme se bavili s jedním bývalým nebo bývalým absolventem nebo studentem o tom, jestli vlastně studium na naší fakultě uznatelný po celém světě nebo jen v Evropské unii, jak je to potom vlastně, jestli se může člověk žádat o nějakou autorizaci třeba v Americe. Setkávám se občas s tím, že naši studenti, pokud jsou ve Velké Británii nebo v Kanadě, takže žádali o výpis předmětů s anotacemi pro uznání. Je pravda, že teďka už delší dobu nikdo takhle nežádal, čili předpokládám, že obecně se vydávají takové jakoby seznamy školy architektury a tím, že my jsme součástí ČVUT, tak většinou teda jsme mezi těma mezinárodně uznávanýma školama, aniž bychom o to museli nějakým způsobem zásadně žádat. Ale pamatuju si, že vlastně takovéhle jakoby případy byly a že ta uznatelnost teda zvláště v zámoří byla vyžadována, aby bylo jasné, že vlastně ty anotace odpovídají. Kdy to bývalo, tak to bývalo spíš u té starší formy studijního programu u pozemních staveb a architektury, protože to spojení pozemní stavby je vlastně v zahraničí těžko přeložitelné. Ono i architektura a stavitelství je těžko přeložitelné, protože když si dáte do slovníku stavitelství, tak vám vypadne architektura. Takže architektura a architektura, když jsme byli v Americe, tak se nás ptali why. My teďka trošičku v tom překladu tak jako by říkáme, že je to Architecture and Building Sciences, ale je to takové, jako by řekl, české specifikum v tom, že se vyhraňujeme jakoby víc k té fakultě stavební. Takže z hlediska tady toho zatím teda jsem nenarazila na to, že by naši absolventi měli úplně problém se zahraničním uplatněním. Jde potom spíš o to, jak vlastně na těch mezinárodních dokumentech jsme uznávaní a třeba od kterého roku. Takže já jsem totiž občas slyšela, že jakoby titul z fakulty architektury je vlastně v pohodě, ale jakmile to je naší fakulta, takže to je spíš ta starší záležitost, kdy Je to. to otázka takzvaného Eurokódu 5, který má přílohu a tady je zase dvojí právní výklad, protože my jsme součástí té přílohy jako fakulta stavební i fakulta architektury samozřejmě. No a kolegové z fakulty architektury tvrdí, že vlastně se to nestahuje na všechny naše studijní programy, že nemáme v zásadě jakoby tu poslední aktualizaci, ale aktuálně platná vyvěšená verze na webu a rozklad našich právníků zase říká, že je všechno v pořádku. A dotaz teda na Ministerstvo pro místní rozvoj zatím skončil tak jakoby v otevřené formě, čili je to věc, která je v jednání a postupujeme vlastně společně s fakultou stavební z Brna a fakultou stavební z Ostravy, respektive s katedrama architektury. A teďka je to tak jakoby trošku boj výklad právníků, protože jedni říkají, že je všechno v pořádku a proti tomu stojí vlastně ten názor z fakulty architektury, že my nespadáme pod tu skupinu, která tam je.
To by asi stačilo, myslím si, že budeme doufat, že člověk, praxe můžu říct, že opravdu nikdo zatím nežádal v rámci Evropské unie, že by měl problém s tím se uplatnit. Jak říkám, řešili jsme Anglii, řešili jsme vlastně Kanadu a řešili jsme Spojené státy a máme absolventku, která bez problému pracovala v ateliéru Cobham Blau, dokonce vedla jejich pobočku v Číně. Tak to je zajímavé. No a další otázka, která ta zase úplně nesouvisí vlastně s ničím, o čem jsme se bavili, bylo, jak je fakulta nakloněna, nebo jak podporuje třeba nějaké nastávající maminky a zároveň studentky, jestli je nějaká možnost individuálního plánu nebo něco takového. Určitě, situace maminek se teďka výrazně vylepšila, to je další věc, ze které mám velkou radost, nebo to teda mým přičiněním, ale víceméně změnou i legislativy. Takže nastávající maminky mají velké výhody, můžeme uplatňovat individuální studijní plány, přeruší, aniž by se přerušení počítalo vlastně do maximální doby studia. Vlastně jednu zásluhu mám, snad se podařilo prosadit přebalovací pult na WC budově B, protože na to byl takový jakoby apel, že tohle, co nám chybí na fakultě architektury, je. Takže tam to snad se povedlo. Musím se tam podívat, vlastně ani nevím, jestli tam je. Ale pan proděkan Vukurka, proděkan pro výstavbu, slíbil a říkal, že bude instalováno. A když, vy jste říkala jakoby přerušení studia, že je možný, a je možný i třeba jako chodit na ty přednášky vlastně s dítětem, nebo potom zažádat o nějaký speciální třeba termín na tu zkoušku, kdyby náhodou se blížil třeba termín porodu nebo něco podobného. Určitě snažíme se víc stříct i třeba při státnicích. Funguje možnost takového dětského koutku, ten je na elektrofakultě, ale tam je to spíš tak, že pokud má studentka hlídání a miminko je teda do 3 let, že ještě nemůže do školky, tak v tom koutku s tím dětskem může někdo jakoby pobít. Není to takové, že by tam byla třeba zdravotní sestra, protože to už je zase trošičku jinačí typ vlastně z hlediska hygieny a z hlediska provozu, ale takový koutek je, existuje. Máme univerzitní školku Líčata, tam taky pamatuju, že studentky měly standardně děti a to samozřejmě velmi pomůže při studiu. A v zásadě opravdu, když tak řešíme všechno, snažíme se individuálně a vít nějakým způsobem stříc. A řekla bych, že těch maminek nám docela přibývá, což je sympatické. Dřív to bývalo tak, že kolikrát těhotenství vedlo k ukončení studia a už dotyčná paní vlastně nemohla pokračovat dál. I když taky jsem zažila případ teďka studentky, už jí bylo skoro 40 let, měla 3 děti a vrátila se ke studiu po tom, co je vlastně odvychovala a teďka vlastně ve 40 dostudovala s červeným diplomem. Jo, tak ale to si myslím, že zaslouží obdiv, že se vůbec vládla vlastně vrátit do nějakého takového to režimu. Mimořádný obdiv teda. Nebylo to na architektuře a stavitelství, bylo to v rámci konstrukcí dopravních staveb, ale musím říct, že to opravdu neuvěřitelná osoba. A jak se třeba od toho, co jste studovala vy, změnila výuka vlastně dodnes? Nebo co vidíte jako největší rozdíly, největší vlastně kroky k lepšímu a naopak to třeba dřív bylo lepší? Když vám řeknu, že jsme rýsovali na pauzácích skoro až k diplomu a že jsme téměř neměli k dispozici internet se všemi podklady a když jsme chtěli materiály, tak jediná možnost byla vyrazit na For Arch s Baťuškem do Letňan a tam si nabrat všechno možné a podle toho vlastně řešit konstrukční ateliéry, tak mi to asi ani nebudete věřit. ten posun technologický je strašně jakoby znát a množství informací, které jsou dostupné studentům opravdu na to, že jenom klikne z domova různá catfora a takovéhle záležitosti, tak jsou super. Na druhou stranu je to taky dvousečné, protože je příliš mnoho takovýchhle věcí naservírovaných na podnose, včetně hotových detailů. Samozřejmě nenutí tolik studenta přemýšlet a v zásadě dělat všechno tak jakoby od začátku. Když jako v tom AutoCADu táhnete tu první čáru a pak tu druhou a nemáte třeba ani šrafu pro tepelnou izolaci a přemýšlíte, jestli tam dáte takovýhle plástve nebo jak vyznačíte tu druhou, tak ono člověka to nutí přemýšlet trošičku jinak. BIM je báječný nástroj,
Ale myslím si, že vlastně jakoby ty první krůčky, možná někdy takové ty opravdu základní, bez všech těch vymožeností pro toho studenta, nejsou taky špatné. Jo? Že nespolíhat vždycky na to, že všechno bude v knihovnách a každý prvek se dá někde najít, je taky docela prima. Konec konců inženýr by ten detail měl vymyslet i sám docela funkčně. Takže to si myslím, že je jakoby ten hlavní rozdíl, a potom velký rozdíl je v takzvané zátěži studenta. My když jsme studovali, tak jsme byli ve škole 32 hodin týdně. Dneska je to kolem 25-26 hodin. Také je to dvousečné, protože sice jsme byli ve škole víc, měli jsme méně času na práci. A pro školu, kolikrát jsme nestíhali školu, protože když jste chtěla být opravdu prezenčně na přednáškách a na cvičeních, tak jste přišla domů kolikrát po 8 hodinách a čekali vás vlastně ještě další práce, které se prostě kolikrát rýsovaly ručně. Takže to bylo poměrně náročné a vyčerpávající studium. Ale zase na druhou stranu jsme měli třeba větší penzum cvičení. Dělali jsme víc třeba konstrukčních detailů. A ono, jako ten čas, který konec konců do toho vás nikdo nenutí věnovat pod určitým dohledem, tak se člověku potom taky vrací. Takže sice teďka jakoby ta zátěž na toho studenta je nižší, i když studenti samozřejmě tvrdí, že jsou přetížení, to je v pořádku, ale jakoby potom třeba, když máte dvě mechaniky a čtyři mechaniky, tak je to taky vlastně rozdíl. I v tom rozložení látky, a já zastávám to, že vlastně když se něco dozvíte, tak je dobré si to znova zopakovat. A ono, když potom ta výuka je hodně taková jakoby komprimovaná, tak si všechno dozvíte jednou a pak už chybí ta fáze toho zopakování a ukotvení si toho v té paměti. To určitě souhlasím. Mně osobně třeba fakt strašně pomohlo, že jsem byla na střední stavební průmysl. Jsem přemýšlela, jak to poskládat. A že jsem vlastně spoustu věcí, těch teoretických, právě těch konstrukčních a prostě typů těch konstrukcí, věděla z té střední. A popravdě jsem se fakt hodně učila, nebo hodně opakovala ty věci ze střední, a bylo to vlastně skvělý, protože jsem to neviděla poprvé. Což potom ty věci, které jsem viděla poprvé, a už jsem třeba neměla tolik času si je prostě znovu aplikovat, tak teďkom, když si jako zase nepřipomenu, tak je prostě z hlavy nevím, na rozdíl od těch informací ze střední, který vlastně bych pořád třeba dokázala jako říct. Já vím, že občas se studenti stěžují na to, že některé věci se opakují. A opakují se i ve více předmětech, typickým příkladem jsou krovy, ty jsou snad šesti. Ale zase na druhou stranu je to právě to, že když ta informace se zopakuje a zopakuje ji třeba někdo jakoby z toho jiného úhlu pohledu, tak možná tomu studentovi bude vyhovovat víc, než když ji slyšel poprvé, nebo si ji spojí trošku v jináčím kontextu. Takže ono těžko se říká, že je něco úplně dobře správně. Vždycky se musí najít nějaká ta optimální míra, aby to fungovalo, ale ideální systém vzdělávání určitě nenajdeme. To asi ne. A na co úplně nejradši vzpomínáte z doby, kdy jste vlastně studovala vy? Co vám třeba i chybí? No nejradši vzpomínám na spolužáky a na to, na akce s nimi a na to, jak jsme vlastně si užívali ten čas i mimo tu výuku. My jsme byli taková skupinka, která chodila na přednášky, což bylo docela výjimečné, protože to je zajímavý trend. Vždycky čím je člověk ve vyšším ročníku, tak tím méně lidí chodí na přednášky. Že my jsme pak byli takový jakoby ukotvený tým a častokrát i třeba mezi výukou jsme využívali toho, že jeden z náš spolužák bydlel na Masarykově koleji, takže jsme k němu chodili a vlastně takový ty překlenovací věci, to je něco, co prostě vám ta vysoká škola dá. Všechny znalosti se člověk nějak doučí, někde je dožene, ale to, co si vlastně vytvoří s těma spolužákama, ty kamarádské vazby, to, že teďka jsme ochotní třeba se i sejít a že máme i facebookovou skupinu a když někdo hledá třeba statika, tak napíše kamarádům, nemáte někoho, kdo prostě v téhle oblasti, tak to je něco, co prostě je největší devíza té vysoké školy. Mm-hmm. No a taková otázka na závěr, co byste vzkázala jak teďkom aktuálním studentům, tak třeba hlavně těm budoucím, co se chystají na architekturu? Tak aktuálním, ať si to prostě užijou. Ať dejí té škole maximum. A prostě práce pro ně bude celoživotní. To z toho už se nevymaní. To prostě budou roky a roky. A teďka je to, řekněme, těch 6 let, někoho možná ho trošku víc, který jsou pro něj.
čistě pro něj. Už nikdy v životě nebude mít takovou příležitost, takovou podporu, vlastně zázemí. Navíc to vzdělání dostává vlastně zdarma, jo, když se to tak vezme. Takže ať si ho užije, ať ho vytěží maximálně, ať vlastně jako má čas na ty kamarády. Neupřednostňuje věci, na kterých bude potom víc času v budoucnosti a prostě studuje. A co pro ty vlastně naše budoucí uchazeče, tak zase platí to, že na práci je čas vždycky. Mm-hmm. Do toho pracovního procesu se člověk dostane, ani neví jak, a vystoupit z něj je strašně těžký. Takže jít po střední škole, byť je to jakkoliv lákavý, hned někam do práce, je samozřejmě něco, co už potom člověk může udělat kdykoliv. Ale být mladý, mít ještě ten mozek, který dokáže přijímat nové věci a pustit se do toho vysokoškolského studia už jenom pro tu zkušenost, i kdyby to nemělo klapnout, nebo kdyby prostě to tomu člověku mělo dát to, že na to nemá, tak si myslím, že je strašně důležitý. Mm-hmm. Tak já moc děkuju za rozhovor a doufám, že budoucí studenti si ho poslechnou, aby se dozvěděli další prostě informace o tom, co je čeká. Taky děkuju a mějte se krásně. To by bylo z dnešního rozhovoru všechno. Já moc děkuji showroomu Dekoloko za to, že nám poskytl tenhle skvělý prostor k natáčení, a pokud budete mít jakýkoliv otázky k tématům, který jsme probírali, tak je určitě hoďte do komentářů. Pokud znáte někoho, koho by tyhle témata zajímaly, tak jim určitě nezapomeňte rozhovor poslat a budu ráda za jakoukoliv zpětnou vazbu. Budu se na vás těšit zase příště. Tak ahoj!